Umění představuje jedno z nejúchvatnějších chování našeho druhu. Bez jakéhokoliv praktického důvodu cítíme potřebu vytvářet a obdivovat tuto záhadnou věc, kterou nazýváme uměním. Víme, že původ umění sahá hluboko do pravěku, daleko před psaný jazyk, zemědělství nebo města. Nejstarší jasné příklady uměleckého chování se objevují přibližně před 100 000 lety v Jižní Africe, kde raní lidé rylovali geometrické vzory do okru. Jak se Homo sapiens šířil z Afriky do Eurazie, nesl s sebou tyto stejné symbolické instinkty. Přibližně ve stejné době v Evropě a jihovýchodní Asii vidíme, jak stěny jeskyní a skalní povrchy ožívají živými malbami zvířat, abstraktními tvary a otisky rukou. Je zřejmé, že jiskra tohoto kognitivního ohně sahá předtím, než jsme opustili Afriku, a možná dokonce před náš druh. Kdy tedy tato jiskra přeskočila? Našli jsme řadu předmětů pocházejících z doby před naším druhem, které by mohly být považovány za umění. Maniport je předmět, který byl lidmi přemístěn ze svého původního místa, aniž by byl upraven. To vidíme na mnoha nalezištích neandertálců a moderních lidí. Skameněliny a krystaly byly často přinášeny do jeskyní odjinud, pravděpodobně proto, že vypadaly zajímavě. Myslím, že to dělal každý z nás. Vidíte kamínek na pláži a vezmete si ho s sebou. První a možná nejdůležitější maniport je oblázek z Makapansgatu. Objevila ho učitelka v roce 1925. Už na první pohled je podobnost s hominidní tváří nápadná. Jde o klasický případ pareidolie, kdy v něčem náhodném nebo nejednoznačném vnímáme smysluplné vzory. Ale co dělá tento oblázek ještě fascinujícím, je to, že byl nalezen společně s pozůstatky Australopithecus africanus, lidského předka, který žil před téměř 3 miliony lety. Možná nebyli našimi přímými předky, ale naše linie se vyvinula z druhu Australopitheka. Oblázek z Makapansgatu byl nalezen v přímé souvislosti s pozůstatky Africanus. A ještě zajímavější je, že na základě typu kamene musel pocházet z více než 20 metrů vzdálenosti. To znamená, že Australopithek musel tento oblázek najít a nést ho s sebou. Australopitéci měli zcela odlišné tváře než my, ale oblázek by jim stále připomínal jejich tvář. Možná to bylo dítě, které našlo kámen při hraní v hlíně, nebo byl snad předáván od vůdce skupiny k vůdci skupiny po sobě jdoucími generacemi. Nikdy se to nedozvíme. S věkem mezi 2,4 miliony a 2,9 miliony let je to nejstarší příklad symbolického předmětu v archeologickém záznamu. Tito australopitéci byli nepochybně primitivní v každém smyslu slova. Přesto tento předmět může být důkazem jejich rozvíjejícího se lidství. Tento oblázek mi připomíná opice ve filmu 2001 Vesmírná Odysea. Ve filmu se opice chovají primitivně, uvízlé ve slepé uličce s jinou skupinou kvůli vodnímu zdroji. Teprve když se setkají s monolitem, opice se naučí používat nástroje a rozhodně porazí druhou skupinu. Tajemný monolit opice přímo nic neučí. Přesto jeho přítomnost spouští kognitivní probuzení u opic. Oblázek z Makapansgatu působí jako skutečný monolit. Ačkoliv je menší, jemnější a nikdy nemůžeme vědět, jaký dopad měl. Naznačuje posun v symbolické mysli. Australopithecus nesl tento oblázek přes 20 metrů. Ne kvůli přežití, ale proto, že v jeho mysli něco aktivoval. A v tomto okamžiku, stejně jako opice před monolitem, můžeme být svědky prvního záblesku probouzející se lidské mysli. Ne všechny maniporty nutně měly symbolickou funkci. Některé mohly být jednoduše házecí kameny. Sbírka 176 maniportů nalezených v Olduvai v Tanzanii mohla být používána homininy před více než 1,8 miliony lety. Měřením těchto kamenů zjistili, že byly záměrně vybírány a hromaděny na základě jejich hmotnosti. Jedna skupina vážila v průměru 400 gramů a druhá vážila v průměru pouze 220 gramů. Předpokládá se, že ty větší mohly mít ideální hmotnost pro házení muži a ty menší ideální hmotnost pro ženy. Je také možné, že ty větší házeli Homo erectus a ty menší Homo habilis nebo jiný druh. Autor studie, která toto zkoumala, zjistil, že házení kamenů se mohlo vyvinout z maniportů jako kamenů vhodné velikosti k házení. Nyní se podívejme na ještě přesvědčivější důkazy, které nás přibližují ke skutečným počátkům uměleckého projevu. Venuše z Berekat Ram je malý oblázek objevený na achelské lokalitě na Golanských výšinách. Datace se pohybuje mezi 280 000 a 250 000 lety.
Na první pohled se předmět jeví jako přirozený, snad shoda tvarů. Ale pod mikroskopem archeologové objevili rýhy a zářezy, které se zdají být vyrobeny člověkem. Tyto značky naznačují úpravu ostrým nástrojem, pravděpodobně kusem pazourku. Rýhy obkreslují to, co někteří považují za hlavu, paže a trup, ale nezaměnitelnou antropomorfní postavu. Často se o ní mluví jako o figurce Venuše, podobně jako o slavných příkladech z doby ledové v Evropě, které jasně zobrazují ženy. Ale na rozdíl od pozdější vysoce stylizované Venuše z Willendorfu je figurka z Berek-Hatram syrová a nejednoznačná. Někteří vědci tvrdí, že to vůbec není umění, jen kámen mírně tvarovaný erozí a fantazí. Hlavní debata se točí kolem toho, zda byl předmět upraven, zda měl neuniverzální funkci a zda měl představovat lidskou postavu. Počáteční analýza a opakované zkoumání se zdají potvrzovat, že byl skutečně záměrně upraven. Ačkoliv je obtížné dokázat, že byl upraven tak, aby vypadal jako člověk, a zda byl symbolickým předmětem spíše než užitečným. Jiní věří, že představuje úsvit reprezentativního myšlení. S věkem přes 250 000 let a nalezením v Levantě je nepravděpodobné, že by figurku vytvořil náš druh. Místo toho ji mohli vytvořit raní neandertálci nebo forma Homo heidelbergensis, o které mnoho nevíme. Ale příběh tím nekončí. Existuje další možná Venuše, která byla nalezena na okraji Sahary, poblíž města Tantan v Maroku. Německý archeolog objevil něco mimořádného. Bylo to malé, jen 6 cm dlouhé a pokryté vrstvami sedimentu. Na první pohled to vypadalo jako zvětralý kus křemence, ale při bližším prozkoumání byl jeho tvar záhadně povědomý. Předmět měl úzký krk, široké dolní tělo a stopy toho, co mohly být paže a nohy. Svými proporcemi silně připomínal obrys lidské postavy. Ale tady se věci stávají zajímavými. Mikroskopická analýza odhalila řadu rýh a opotřebení, které se zdají být vytvořeny nikoli erozí, ale záměrným úderem. Někteří vědci tvrdí, že byl tvarován alespoň z části lidskými rukama a možná i pomocí kamenných nástrojů. Podobně jako figurka z Berek-Hatram se objekt z Tantanu pohybuje na tenké hranici mezi přírodní formací a lidským záměrem. Ale pokud jsou zářezy a úpravy pravé a pokud byly záměrně provedeny k zvýraznění lidského tvaru figurky, pak se můžeme dívat na jeden z nejstarších známých příkladů symbolického projevu. Co dělá tuto figurku obzvláště přesvědčivou, je to, že někteří vědci se domnívají, že nebyla jen upravena, ale také malována. Stopy pigmentu mohly být použity k zvýraznění formy, což naznačuje nejen symbolické myšlení, ale i estetický záměr. Je těžké to s jistotou říci. Figurka by mohla být opět případem pareidolie, kdy vidíme něco, co nemělo být vidět. Ale pokud byla skutečně tvarována a malována, pak Venuše z Tantanu může být naším nejstarším dochovaným pokusem o zobrazení lidského těla dlouho předtím, než vůbec existovali moderní lidé. To vyvolává mimořádnou možnost, že touha reprezentovat se v umění může být mnohem starší, než jsme si představovali. A bez ohledu na to, zda byla figurka z Tantanu zcela záměrná, její objev nám říká něco hlubokého. I v minulosti, dlouho před naším druhem, mysl jiného druhu se mohla podívat na kámen a vidět v něm něco víc. Jen představa těchto hominidů, jak běhají s těmito figurkami, je pro mě tak fascinující. Byly to panenky pro mladé dívky erectus, akční figurky používané v simulovaných lovech neandertálskými chlapci, nebo možná představovali uctívané předky. V 90. letech 19. století nizozemský geolog jménem Eugene Dubois prohledával řeky a jeskyně ostrova Jáva a hledal rané lidské pozůstatky. Na březích řeky Solo našel právě to, pozůstatky, které popsal jako druh mezi lidmi a opicemi. Byly to pozůstatky, které jsou nyní klasifikovány jako Homo erectus. Musíte si představit, jak děsivé to muselo být narazit na tyto pozůstatky v době, kdy se lidská evoluce stále silně debatovala. Z půdy na vás zírají oční důlky, které byly prázdné dlouho před narozením našeho druhu. Pak v roce 2015 byly tyto lastury znovu analyzovány a to, co našli, bylo šokující. Mnoho lastur vykazuje díru přímo u předního svaloviny, svalu, který drží lasturu zavřenou. Experimentální práce ukázala, že byly pravděpodobně vytvořeny žraločím zubem a po proniknutí umožnili Homo erectus jíst svaly a zároveň zachovat lastury neporušené. Proč si chtěli lastury ponechat, nevíme s jistotou. Jedna vykazovala známky použití jako škrabací nástroj a další skutečně překvapila vědce.
Bylo zjištěno, že je vyryta geometrickým klikatým vzorem. To bylo provedeno ostrým hrotem, pravděpodobně žraločím zubem. Vyžadovalo by to pevnou ruku a trochu síly a není pochyb o tom, že to bylo záměrné. Důkaz se datuje mezi 430 000 a 540 000 lety. Díky tomu je Lastura Trill nejstarší rytinou, kterou jsme kdy našli. Co tato rytina mohla znamenat, se nikdy nedozvíme. Možná se nosila jako náhrdelník, řezba byla ozdobou nebo mapou jejich domova. Ať tak či onak, je to hmatatelné spojení s těmito velmi vzdálenými homininy. Úplně uprostřed Německa, na nalezišti zvaném Bildungsleben, archeologové odkryli zajímavou sadu artefaktů datovaných mezi 350 000 a 400 000 lety. Zde byly nalezeny pozůstatky Homo heidelbergensis spolu s kamennými nástroji, zvířecími kostmi a něčím podivnějším. Mezi kostmi výzkumníci objevili několik sloních a jeleních kostí vyrytých dlouhými, rovnými, rovnoběžnými čarami. Na první pohled se tyto rýhy mohou zdát jako jednoduché řeznické značky. Ale bližší pohled odhalil něco jiného. Čáry jsou rovnoměrně rozmístěné, záměrné a příliš pravidelné na to, aby pocházely z řezání masa nebo škrábání kůží. Některé kosti mají dokonce křížové vzory. Co tedy byly? Někteří vědci věří, že ryté kosti představují jeden z nejstarších příkladů symbolického chování, možná zdobení, počítání nebo dokonce ranou formu notace. Jiní argumentují, že nemůžeme předpokládat, že měli symbolický význam jen proto, že se jeví jako záměrné. Víte, archeologové rádi říkají rituál nebo symbolika, kdykoliv něco takového vidí, a já také. Bez ohledu na jejich význam je pozoruhodné vidět takové lidské značky na tak starých kostech. Jen si představte, jak tito lidé loví zvířata po dlouhém lovu a prostě se rozhodnou vyřezat nějaké umění nebo cokoliv, čemu se v té době říkalo. Další maniporty jsou známy i z pozdějších lokalit, zejména z lokalit neandertálců. Červený okr, červený pigment nalezený po celém světě, je běžný na neandertálských a raných homo sapiens lokalitách. Tento pigment je často přítomen na předmětech a v pohřbech. Je poměrně všeobecně přijímáno, že červený okr sloužil těmto raným kulturám k nějakému symbolickému účelu, ačkoliv možná měl spíše praktické využití, protože mnoho kultur ho používá pro medicínu. Takže by to nebylo tak docela symbolické, pokud by si mysleli, že má přímý léčebný účel nad rámec symbolismu. Jak jsme již zmínili, skameněliny jsou dalším běžným maniportem nalezeným na neandertálských lokalitách. Skameněliny belemnitů, skládající se z dlouhých kuželovitých tvarů, byly nalezeny na řadě lokalit spolu s nástroji. Je nepravděpodobné, že neandertálci věděli, že tyto patřily starověkým hlavonožcům. Možná byly použity z nějakých důvodů, o kterých nebudeme diskutovat. Určitě máme důkazy z mladšího paleolitu, že takové předměty byly vyráběny. Křišťál je další věc, která se někdy nachází na jejich lokalitách. Ačkoliv se z něj dají vyrábět nástroje, často je neopracovaný, což znamená, že tito neandertálci v něm mohli jednoduše vidět estetickou hodnotu. Existují desítky nuancovanějších pozůstatků, které by mohly být symbolické nebo nemusely. Je opravdu těžké to u některých z těchto věcí říci, protože jsou to jen podivně tvarované kosti nebo kameny nebo jiné předměty. Ať tak či onak, je jasné, že i před stovkami tisíc let se lidská mysl začínala zabývat konceptem umění.